Některé zastávky jsou poněkud fádní, to se ale nedá říct o zastávce Prunéřovská. Ta prokazatelně existuje už od roku 1969, kdy byly Chabry připojeny k Praze, tenkrát pod názvem Horní Chabry. Většina historie této zastávky je spojena s linkou 162. Teprve v roce 2001, kdy bylo integrováno Klecansko a Odolenovocko, kdy se tato zastávka stala poslední pražskou zastávkou linek 370, 371, 373 a 374. Po prodloužení metra na Ládví v roce 2004 zde byla přidána také linka 372. Od února 2006 pak do této zastávky začala jezdit i linka 169 a koncem roku 2010 zde začala jezdit i noční linka 958. Poslední linka 913 tudy začala jezdit koncem roku 2017. V blízké době zde může dojít ke stavbě tramvajové trati do Zdi. Co se týká polohy zastávky, nachází se na hlavní ulici Ústecké, nedaleko sjezdu do Dolních Chaber. Silnice je čtyřproudá, nepočítáme-li pruh pro parkující auta lidí zde bydlících. Chodníky jsou pak odděleny zeleným pruhem. Co se týče charakteru zastávky, je poměrně klidné lokalitě, vyjma rušné silnice. Je to dáno tím, že si Horní Chabry zachovaly styl vesnice. Co se vybavení týče, zastávkový přístřešek je pouze ve směru do centra. Je to dáno tím, že bylo vždy potřeba nejdříve odbavit cestující v tomto směru. Velikost zastávky je tak maximálně na jeden standardní autobus, což je pochopitelné, protože větší autobusy zde nikdy nebyly potřeba nasadit. I přesto se klubové autobusy na tyto linky výjimečně dostaly. Charakter zastávky na znamení pak má tato zastávka od roku 2007. A teď se dostáváme k tomu, co je na zastávce velmi netypické. Aby byl zajištěn přístup k autobusům, je zastávka dimenzovaná dvoupodlažně. Horní část je součástí chodníků a ve směru do Kobylis je to i zmiňovaný přístřešek. Dolní část zastávky slouží k nástupu a výstupu cestujících. Obě části jsou přibližně stejně široké, tedy nějak zvlášť. K přechodu mezi jednotlivými částmi pak slouží rampa nebo schody. Aby byla zajištěna bezpečnost cestujících, jsou obě části odděleny zábradlím, které již něco pamatuje. Charakter zastávky je odpovídající využití. Hodnotit musíme také originalitu. Já to vše hodnotím 80%. Jen jednovým vrtá hlavou. To nešlo tuhle zastávku posunout o nějakých 50 metrů dále, nebo zvýšit silnici v tomhle místě, aby cestující při nástupu nemusel využívat rampu nebo schody?